Ne každý politik má odvahu prosazovat skutečné zájmy svých voličů, zejména když jde do tuhého, nebo přijít mezi lidi. Na billboardu nebo v televizi, tak to je každý hrdina. Zkuste si ho otestovat a pozvat ho třeba na schůzi hasičů. Stejně jako jsem stála proti namířeným kalašníkovům v jugoslávské válce, tak se nebojím bojovat za zájmy svých voličů. Taky mi ve Slaném jednou kvůli tomu zapálili auto. Na jevišti Slánského divadýlka bojujeme proti lidské blbosti už více než 40 let. Jo, a na schůzi hasičů mě klidně pozvěte. Nekradu. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz.